Zastupitelé se sešli ve čtvrtek 7. února na třetím zasedání zastupitelstva města Hustopeče. V roce 2014 zemřela umělkyně Věra Nohelová. Zanechala po sobě dům na Dukalském náměstí, který je zapsán jako nemovitá kulturní památka. Zástupci města vedli s dědicí jednání o odkoupení domu, ale nedohodli se na výsledné částce. Město bylo ochotno investovat maximálně 8 milionů korun. Nyní bylo město opět přizváno k jednání. Starostka vyzvala členy komisí, aby vyjádřili svůj názor, zda o památku usilovat a jaké by mohla mít využití. Město uzavírá směnné smlouvy s doplatkem na pozemky se společnostmi Linden a Westfalia Metal. Jednotlivé pozemky se nachází v lokalitě ve směru na Starovice, kde má vzniknout plánovaný kruhový objezd. Za pozemky město získá jako doplatek více než 11 milionů korun. Prostor pro diskuzi občanů byl zcela vyplněn problematikou parkování. Za poslední 4 roky došlo k navýšení dopravy ve městě o 110%. Obyvatelé ulice Svatopluka Čecha si stěžovali na nemožnost parkování na ulici, kde ovšem stojící auto nedodržuje zákonem daných 6 metrů a stojí zde protiprávně. Jako nejpodstatnější argument uvedl Robert Novák z krizového řízení města, že ulice musí sloužit jako možný obchvat pro složky integrovaného záchranného systému. V obecně závazné vyhlášce o nočním klidu došlo ke změně času u uvedených akcí ve vyhlášce. Nyní mají výjimku do 3 hodin ráno. Doposud jedna obecně závazná vyhláška řešila několik druhů místních poplatků. Ty byly nyní rozděleny do samostatných vyhlášek. Možná změna jejich podoby se projednávala v komisích rady města i výborech. Vyhlášky o místním poplatku za veřejné prostranství a ZEPSu zůstávají stejné. Sazba pro lázeňský a rekreační pobyt je stanovena ve výši 10 korun za osobu a den. Tento poplatek platí rekreant a ubytovatel přidá poplatek městu. Změna se týká i poplatku z ubytovací kapacity, který je nově 6 korun za lůžko a noc, nebo paušálně 1000 korun za lůžko na rok. Město připravuje stručnou metodiku, jak budou poskytovatelé ubytování postupovat. Všechny obecně závazné vyhlášky mají účinnost od 1. července 2019. O dotace z rozpočtu města se ucházelo celkem 38 organizací a spolků. Jejich žádosti posoudily komise, které navrhly vyšší přidělené částky. Podpora tradičně mířila do sportovní, sociální a kulturní sféry. V prvním kole bylo přiděleno 95% z celé částky, na podzim zbývá 130 tisíc korun. Podrobnější informace zjistíte na webových stránkách města Hustopeče nebo v Hustopeckých listech.